Dobrý den, moje jméno je Robert Mařík, učím matematiku na Mendelově univerzitě a říkal jsem si, že vám tak čistě z zájmu nebo pro radost ukážu, jak se počítalo na mechanickém kalkulátoru. Ale nečekejte nějaký počítadlo, jak se prodává pro malé děti, mám opravdovou kalkulačku. Vypadá to nějak takhle, vypadá to jako takový malý tablet, dokonce se to dodává i se stylusem a umožňuje to sčítání, odčítání čísel. Ukážu vám jak. Takže nachystám si, aby mě snímal papír. Tak a dejme tomu, že bych chtěl třeba sečíst 5 plus 3. Kalkulátor mám vynulovaný, zapíchnu stylus vedle pětky, sjedu na nulu, zapíchnu vedle trojky, sjedu na nulu a tady se objevil výsledek. 5 plus 3 rovná se 8. Zkusme počítání přes desítku. 5 plus 8. Nejdřív je potřeba kalkulátor vynulovat, zresetovat, to se dělá po vytáhnutím tady té páčky. A počítáme 5 plus 8. Takže zapíchnu vedle pětky, sjedu na nulu, zapíchnu vedle osmičky a protože tyhle políčka už jsou červená, tak nestáhnu stylus dolů, ale vyjedu nahoru, doleva a dolů a mám výsledek. 5 plus 8 je 13. Někdy se stane, zase vynuluju, někdy se stane, že překročíme víc řádů. Třeba zkusme spočítat 987 plus 19. Takže napsal jsem si 987 a přičítám 19. Zapíchnu stylus vedle jedničky, sjedu dolů. Zapíchnu vedle devítky, jsou v červeném poli, takže nahoru, doleva, dolů. Místo čísla se mě tady objevila šipka, to znamená, že musím zapíchnout stylus v tomhle sloupci do nuly, vyjet nahoru a všechno posunout. Výsledek je... Výsledek je 1006. 987 plus 19 je 1006. Tak zkusme zase vynulovat počítadlo. A další příklad. 2983 plus 4263. Takže 2983 plus 4263 je 7246. No a umí to i odčítat. Zkusme třeba 30528 minus 6532. Kolik to je? Takže vynulujeme a počítáme. 30528 minus, takže musím kalkulačku otočit na stranu, kde je odčítání 6000, jsou v červeném poli, takže nahoru 500 32. Tady mi zase svítí šipečka, to znamená, že s tímhle musím vyjet nahoru. Výsledek je 23 996.
23 996. Tak doufám, že se vám tady tahle legrácka líbila. V českých zemích se to prodávalo pod názvem Rychlopočtář, takže pod tím názvem to můžete i vygooglovat nebo si případně koupit na Aukru svůj vlastní a počítat. Je to mnohem lehčí než většina tabletů, má to samý výhody. Tak, naschledanou.